My jsme tam byli, lidi usínali, já jsem blábol nesmysly do majice znova, jak normálně dělám. Aha. Víš, co je hezký? Jako včera jsem se snažil jí dát pusu. Jo? A ona odmítla. Dneska jsem blábolil, pak jsme jako šli usnout. A ona mě našeptala, já ti dám pusu. Ona vzala polštář, nás ukryla, aby neviděla kameru a jsme se políbili. Ne! Jo, nech to! Ano, ano. Jo, ano, nech ale to není všechno. Pak jsme o tom mluvili a pak mi řekla, co bych sem dělal, kdyby na nás nebyly kamery. Jo, jo, a pak já jsem vzal polštář, taky jsme šli na to. Bylo hezky. A pak jsem usnul hezky. Teď myslím, že můžu začít jí plácat na zadek. Myslím, že teď to bude. Létaj mi břiše motýlky. Asi jo. Jo, létaj mi všude. Něco mi lítá nahoru. Ne. On je fakt úplně jiný, keď se rozprává se mnou jako takto. A je to jiný jakože v zlom, ale v dobrom? V dobrom, on je normální. Že nerobí prostě také to... Víš, tak cítíš tak to... něče? Nie som si istá, či tam lietajú už motýliky, ale myslím si, že také malinké lienky tam poletujú trošku.